Systém Abragen využívá desítek navzájem propojených modulů. I přes svoji komplexnost zůstává přehledným a je snadné jej ovládat. Ukážeme vám, jak spouštět funkce systému, jak pracovat s doklady, jak v systému vyhledávat, filtrovat a používat klávesové zkratky. Po přihlášení vstoupíte na úvodní rozcestník. V levé části najdete strom složek, který seskupuje agendy systému Abragen dle různých kritérií. K navigaci lze také využít aktivních procesních ploch, kde vidíte vazby mezi jednotlivými moduly a agendami. Kliknutím na vybranou složku se zobrazí obsažené agendy. Agendy mohou být v rámci složky ještě rozděleny mezi záložky. Agendu spustíte kliknutím na příslušnou ikonu. K rychlému vyhledávání agendy napříč celým stromem využijete fulltextové hledání. Stačí zadat pouze části slov z názvu agendy. Agendu otevřete stiskem klávesy Enter. Okno pro spouštění agend se umí přizpůsobit potřebám každého uživatele. Nastavte si svoje oblíbené agendy a na jednom místě máte ihned k dispozici vše, s čím nejčastěji pracujete. Agendy můžete uspořádat pro konkrétní pracovní role ve firmě, například pro skladníky nebo účetní. Kromě spouštění agend nabízí hlavní okno i přehledný informační panel, který zobrazuje užitečné tipy a návody a důležité informace o nových funkcích a legislativě. Hlavní okno může také zobrazovat integrované reporty pro přehledné zobrazení informací a dat v systému. Každou agendu můžete otevřít do nového okna. Zpět k výběru jiné agendy se dostanete tlačítkem Otevřít nebo klávesovou zkratkou Ctrl+O. Otevřených agend může být několik, vidíte je přehledně seřazené v levé části obrazovky a můžete mezi nimi snadno přepínat. Současně můžete mít otevřeno i více oken stejné agendy. V jednom okně pracujete například se seznamem faktur a v druhém okně vystavujete nové faktury. Systém Abragen nabízí rychlé možnosti filtrování záznamů v seznamech. Jedním kliknutím například zobrazíte faktury po splatnosti, nevyřízené objednávky nebo dodací listy k vyskladnění. V přehledném nastavení si můžete zvolit libovolné podmínky pro zobrazení dokladů či záznamů. Na výběr máte nepřeberné množství položek k filtrování. Navolené podmínky filtrování si můžete uložit pro opakované použití. Při další práci získáte potřebné doklady jedním kliknutím. Filtry významně zrychlí práci, protože vždy pracujete pouze s doklady, které vás zajímají. Uložené filtry lze v systému sdílet s ostatními uživateli. Systém nabízí i fulltextové hledání, díky němuž můžete v seznamech záznamů hledat rovnou to, co potřebujete. Fulltextové hledání si můžete přizpůsobit pro každou agendu. Ve skladových kartách tak můžete hledat nejen v názvu nebo kódu, ale i ve specifikaci výrobku. U každého seznamu i detailu záznamu najdete v pravé části obrazovky sadu funkčních tlačítek. Například kliknutím na tlačítko Nový nebo pomocí klávesy F2 vytvoříte nový záznam. Editaci aktuálního dokladu provedete tlačítkem Opravit nebo klávesou F4. Některé funkční tlačítka se používají pro procesní zpracování dokladů. Například tlačítkem Vytvořit z objednávky přijaté rovnou připravíte fakturu vydanou nebo dodací list. Tlačítka je možné uživatelsky přizpůsobovat nebo vytvářet nová, která budou nabízet akce přesně podle vašich procesů. Při vytváření nového dokladu nebo jeho úpravách pracujete s formulářem, který přehledně vybízí k zadání všech potřebných informací. Záznamy jsou rozdělené do logicky souvisejících skupin a pro větší přehlednost jsou rozděleny do záložek. Již při vytváření nové faktury vidíte díky provázanosti systému seznam neuhrazených faktur dané firmy a můžete se ihned rozhodnout, zda fakturu vystavit či nikoliv. Položky dokladu zadáváte v přehledné víceřádkové tabulce, která umožňuje rychle zadat všechny potřebné informace o prodávaném zboží či službě. Obsahuje rovnou i nutné informace pro zaúčtování, a to včetně zadání střediska či zakázky. Většinu údajů zadávaných v dokladech systém předvyplní na základě pravidel nebo je automaticky převezme z předchozího dokladu.
Když například vytváříte fakturu z objednávky, na faktuře se automaticky vyplní hlavička i řádky, a to včetně střediska či zakázky. Zkušenější uživatelé ocení přímo v detailu dokladu informace o jeho zaúčtování nebo stav schválení. Samozřejmostí je schopnost připojit k dokladům libovolnou přílohu. Přidanou hodnotou provázanosti agend systému Abra-Gen je přehled všech souvisejících dokladů na jednom místě. Pokud dodržujete správné workflow při vytváření dokumentů, na záložce X vazby získáte perfektní přehled o všech předcházejících i návazných dokladech. Na faktuře tak snadno zjistíte číslo dodacího listu a uvidíte objednávku, na základě které fakturujete. Pokud chcete zobrazit jiný doklad spojený s aktuálním, nemusíte složitě otevírat příslušnou agendu, ale přímo ze záložky X vazby doklad zobrazíte. Popisované způsoby ovládání jsou společné pro všechny části systému Abra-Gen. Při používání systému se proto nikdy nestratíte a vždy najdete to, co potřebujete. Práci vám urychlí propracovaný systém klávesových zkratek a fulltextové vyhledávání, a to nejenom v dokladech, ale i agendách. Když už víte, jak efektivně se systém Abra-Gen ovládá, seznámíme vás s jeho základními moduly a agendami.